Chytré telefony s logem Vodafonu byly vždy škatulkovány mezi nižší třídu. První náznak proměny nastal v loňském roce a v tom letošním jsme se dočkali představení modelu Smart Platinum 7. Ten nenenevsází na prémivé materiály, ale nenechá se rozhodně zhambit ani svou výbavou. Na úvod si řekněme, že samozřejmě nejde o telefon, který by si operátor sám vyrobil. V tomto případě jde vlastně o letošní Alcatel Idol 4S s drobnými změnami. Samotný vzhled však zásadních změn nedoznal, což Vodafonu rozhodně přihrává body navíc. Jsme svědky kombinace kovového rámečku a skleněné čelní a zadní strany. Výsledný dojem je skutečně velmi dobrý a Smart Platinum 7 snese srovnání i s těmi nejdražšími telefony. Kovový rámeček současně zajišťuje bytelnost celého telefonu. Stinou stránkou vzhledu je náchylnost skleněných ploch k otiskům prstů, která je skutečně enormní. Kovový rámeček je také ve svých hranách lehce zbroušený a právě v těchto místech se již po několika dnech běžného používání objevily první známky o potřebení, což rozhodně není dobrá zpráva. Vyzdvihnout musíme tenký profil telefonu, tloušťka je pouze 7 mm a díky lehce zaobleným bokům padne telefon pohodlně do ruky. Na paměti však musíte mít, že jednou rukou celý displej rozhodně neobsloužíte. O leda s čem svědčí značná výška telefonu 154 mm. Úpravy ušité na míru modelu Vodafonu jsou však prospěšné. Například odemykací klávesa se nachází na pravém boku a dělá společnost tlačítku regulujícímu hlasitost. Obě tlačítka jsou dostatečně velká, mají jistý stisk a díky zdrsnění jej dobře nahmatáte. Stejně jako na Alcatelu najdete klávesu také na pravém boku. Ta standardně spustí fotoaparát, stačí dvakrát stisknout, i když je displej zamknutý. V nastavení však můžete klávesy přiřadit funkci spuštění aplikace, vymazání všech oznámení nebo okamžité pořízení screenshotu obrazovky. Na displeji si výrobce nechal opravdu záležet a zážitek z 5,5 palcového AMOLED displeje s Quad HD rozlišením je působivý. Vysoké rozlišení by bylo možná až zbytečné, ale k modelu Platinum 7 bude možné přikoupit i brýle pro virtuální realitu, kde vyšší rozlišení smysl rozhodně dává. Displej je skvěle čitelný z úhlu i na ostrém slunci. V každém momentě pomáhá dobře fungující automatická regulace jasu. Upravit si můžete barvy displeje a vhod přijde i funkce ambientního displeje. Jakmile vám dorazí například e-mail, rozsvítí se na pár vteřin černobílé odemikací obrazovka. Pokud byste to zmeškali, je zde připravena bílá informační radioda. Ta bohužel již nějak nastavit nejde. Dost možná největším trumfem telefonu by mohly být jeho čelní stereoreproduktory jsou totiž nejen hlasité, ale i na svou třídu vysoce kvalitní. Poslech z nich je příjemný a snese ta nejpřísnější měřítka. Snad jen některé modely od HTC dokáží hrát ještě o něco lépe. Doplňme, že reproduktory se nachází na čelní straně a nikoliv i na zádech, jako je u tomu u sesterského modelu Idol 4S od Alcatelu. S Unibody konstrukcí souvisí pevně integrovaná a uživatelsky nevyměnitelná baterie. Její kapacita je však slušných 3000 mAh, což se pozitivně projevuje na celkové výdrži. S trochou skromnosti se dostanete i na dvoudenní výdrž. Při náročnějším využívání, kdy telefon přes den dáte z ruky jen výjimečně, ale počítejte spíše s nabíjením každý večer. Pod kapotou se Vodafone Smart Platinum 7 může pochlubit výkonným osmiádrovým procesorem Snapdragon 652 a 3 GB operační paměti, ze které je polovina vesměs stále volná. Výkonu má telefon na rozdávání, což dokazuje nejen plynulý chod náročných her typu Real Racing 3, ale také výsledek nad hranicí 82 000 bodů v benchmarku Antutu. Velkorysá je i interní 32 GB paměť, ze které zůstává po prvním zatnutí přibližně 23 GB pro vaše data. Podpora paměťových kalet pak nechybí. Prostředí obstarává Android ve verzi 6.0.1 Marshmallow, což je stále ta nejnovější možná verze. Použitá je podoba blížící se čistému systému od Google, což je jen ku prospěchu. Vše je přehledné, dobře optimalizované a tím pádem velmi svižné. Můžete si ale například upravit spodní panel s tlačítky a libovolně si je přeskládat. V souvislosti s prostředím se zastavme také u čtečky otisků prstů, pomocí které můžete telefon zabezpečit a následně odemykat. Čtečku najdete na zadní straně a je poměrně nenápadná. Nastavení je rychlé a totéž lze konstatovat o činnosti. Prst stačí jen krátce přiložit a displej se rovnou odemkne. Není zapotřebí cokoliv jiného stisknout. Hlavní fotoaparát dostal do vínku vysoké rozlišení 16 megapixelů. Prostředí aplikace je přehledné a pro rychlé fotografování je připraven plně automatický režim. Hodí se však i manuál, kde si nastavíte vyvážení bílé hodnoty i soči expozici. Výsledné sníky nejsou vůbec špatné, potěší zejména barevná věrnost. Ostrost je spíše průměrné a klesá směrem k rohům. Navíc zde uřaduje i méně citlivý postprocesing a detaily již po přiblížení nevypadají příliš hezky. S ubývajícím světlem se zvyšuje pravděpodobnost, že se vám podaří pořídit rozmazaný snímek. V by také přišla optická stabilizace obrazu, která ale bohužel chybí. Čelní kamerka vám pořídí selfie v 8 megapixelech a pro potřeby sociálních sítí bohatě postačuje. Záznam videa hlavním fotoaparátem je umožněn až ve 4K rozlišení a kvalita je v celku ucházející. Plynulejšího videa docílíte snížením na Full HD rozlišení, kde Platinum 7 podporuje až 60 snímků za vteřinu, za což chválíme. V další výbavě nemůže chybět propracovaná konektivita a jelikož Vodafone sází na podporu LTE, poradí si model Platinum 7 se všemi u nás využívanými pásmy. Samozřejmostí je i Bluetooth či spolehlivě fungující GPS, hod pak přijde i funkce USB host pro připojení například flashdisku a chybět nemůže ani NFC. Vodafonu se opět podařilo do své nabídky zařadit novinku se zajímavým poměrem cena výkon. Tentokrát však míří výše a zakládá si na luxusnějším vzhledu či výbavě, která rozhodně nesklame ani náročnější uživatele. Lákavá je rovněž cenovka pod hranicí 10 000 korun, která model Smart Platinum 7 automaticky pasuje do role horkého adepta ke koupy, jenže co na to konkurence? ta rozhodně nespí, nebo je tu loňské LG G4 s kompaktnějšími rozměry, mnohem lepším fotoaparátem a schodnou cenou. Proti LG hrají jen plastové materiály nebo absence kvalitních reproduktorů. Případek 2000 korun pak nabízí například Lumia 950 XL od Microsoftu, která je výkonnější, má lepší fotoaparát a například podporuje i bezdrátové nabíjení. Opomenout nemůžeme ani sesterský Alcatel Idol 4S, který sice bude dražší o 2000 korun, avšak nabídne reproduktory na obou stranách a můžete jej používat i z hůru nohama. Navíc k Alcatelu dostanete i brýle pro virtuální realitu. Ve výsledku nicméně můžeme Vodafone Smart Platinum 7 rozhodně doporučit. Mezi telefony do 10 000 korun nabízí takřka tu nejlepší možnou výbavu a současně se vyvaruje závažnějších nedostatků.